Čau, takže ještě předtím, než začne tohle video, tak bych chtěl říct, že tohle bude sponzorovaný Total Antivirem. Je to vlastně antivirus pro hráče, takže pokud bys mě chtěl podpořit, tak v popisku je na něj odkaz. Jenom tím, že na ten odkaz klikneš, tak mě podpoříš a samozřejmě pokud bys mě chtěl podpořit ještě víc, tak si ten antivirus můžeš i zakoupit. Takže díky moc všem, co něco z těchto dvou věcí udělají a užijte si video. Tohle vám se ještě jako podělat na nějaký haul, jo? Ok, tak poslední dva haule a pak už to líbu. U dalšího haulu. A dalšího je z takového jednoho sekáče anglického z Jirkova. A tam jsem koupila mega pecka věci. Já jsem totiž měla ten nákup trošku dražší. A tak jsem jako dárek dostala tadyhle tu masku na obličej. Od nějaký značky Malone. Malony nebo něco takového. Kodle krásnou, a je to vyrobený v USA. Kodle krásnou masku na obličej za drahý nákup jsem dostala. Kamera Fresher vydá video každý den, ale záleží, co mají za video. Jako dárek zdarma. Což děkuju tomu sekáči a zdravím ten sekáč Jirkově. No a pak jsem... Zažil si už letnou lásku. Jsem tam koupila. Tady jsou náplně. Hlavně tohleto video není teďka pro malé děti, protože tam ukazuju něco, co nedoporučuju pro malé děti. OK, nekoukejte. A tady i k tomu kabel, takovouhle elektronku si tam vybral. Takovouhle elektronku, je to pro mě jako vapo. Tomu se vybral tady ten... Orange náplň. Fuj. A pak nějakou tadyhle tu náplň, nějakou barevnou Tropical. Čekejte. Tropical, no, takže to je davči. Tak a potom jsem tam objevila, jo, ještě tohleto pro Davidka a to je něco na způsob AirPodu. Je to od značky Enac Fire, stalo to 400. Tak to budou Wengra sluchátka. Takovýhle sluchátka, takovýhle. Teď se má od čeho mi se budou dávat pryč, tyhle ty jsou lepší. Takovýhle. Sluchátka. Takže prostě AirPody vole za 4 kila. Jaký hovna. Že potřebuje pořádný sluchátka. Tak to jsou tak, pořádný. Tak jsem tam koupila sobě teda. Tadyhle to, protože já jsem chtěla jakoby takový růžový, ale bohužel na to neměli kabel. Co to do píči je? To je hřeben. Bohužel na to neměli kabel, tak... To v tom videu píčel, co byl za zvuk. Jsem si to musela vybrat jiný. Ale já si to musím ještě ve vodě umýt, koukám. A je to takovýhle medvídek. A je to vlastně jako, že vezmete toho medvídka a takhle si jezdíte po tváři, po celém obličeji. A jako nějaký, máte nějaký prostě speciální krém na obličej. A takhle si jezdíte po obličeji s tím. K tomuhle, co prostě prodávají v obchodě speciální krém, který já musím sehnat. A jezdíte se prostě po obličeji a ono vám to má pomoct na pleť. A já vám teďka pustím, že ono teďka bude fungovat. No hele, koukejte, oni mu svítí i tvářičky tou Méďovi. No, takže tak, má tohle, jako ale nemá krem. Jezdíte po tváří, po čele, po nosánku, takhle, po bradě, můžete i po krku, ale to spíš na obličeji. A ono vám to má pomoct masírovat ten krém speciální na tenhle ten přístroj do toho obličeje, aby vám bylo líp. Bude nám líp. Takže tohle to je za mě super věc, už jsem to chtěla strašně dlouho. Plus 10, happy boost. Který jsem nejvíc nadšená, co můžu bejt. Tak jsem koupila tadyhle 100, tam měli. Jsou to 200 korun. Bezdrátová nabíječka, ale jaká? Mickey Mouse. Takovýhle nasratej Mickey Mouse, pardon. Ale to říct fakt jinak nejde. Takovýhle nasratej Mickey Mouse. Takže jako bezdrátová nabíječka na můj iPhone, jo? Takže Kámo, ne, když si prostě koupíš iPhone, kámo, tak je prostě worth kupovat, kámo, i ty ostatní Apple produkty, já nevím, prostě koupíš si jen jednou mobil za 30k, když budeš kupovat, kámo, prostě fully hovna, kámo, sluchátka, nabíječky, všechno, já nevím, nepřijed dog shit, prostě. Prostě mega šupa toto. A vydržte, já zkusím, jestli to vůbec funguje. Tak teď dostane pojem. Jsem to vyzkoušel, takže to by byl hal z toho sekáče anglického v Jirkově. Doufám, že se vám video líbilo. Posílám lásku, pozitivní energii. Hej, tři mi polipte prdel a čau do příštího videa, miláčkové. Jako hej, tři by jí padla mi políbile. Zlatíčka, já vás zdravím u dalšího, opět dalšího haulu. Kam to točí všechno v jeden den, ne? To prostě prošla třema obchodama a pak šla točit haul.
A tentokrát ten hal bude z Teska, kde jsem koupila takovouhle nádhernou unikorní cupcakeovou tašku Tesku. No a... Jak říkám, pro mě to je točený v jeden den, pro mě prostě prošla vole 10 obchodama a zrobila hal. A ten nákup mě v Tesku stál... 562. 1256. Koupila jsem tam takovýhle krásný desky, který jsem fakt jakože vážně potřebovala jsem ty desky. A k čemu jsou? Jo, tak jsem tam koupila tohle. Jsem tam koupila na pití, že jo, takovýhle cupcake. Ne, prdlej skecám, to je zmrzka vlastně. Já včera říkala v obchodě se, že to je zmrzka. Já jsem trdlo. Je to zmrzlinka. Nechápu, čemu jsou ty desky, to mě zajímalo. No, pak jsem tam koupila tadyhle ty dvě propisky. David, prostě, kámo, ona za týden koupí třeba 5 propisek, jako co s tím jako do píči dělá, jako. David? A Adél. Adéla, a ona to má fakt, nekecám lidi, ona to fakt svítí. Co, kámo, vyhýbí to. Adéla, vidíte, jak to svítí? Ano, nebojte se, ukážu vám, jak svítí Davídek. Jak svítí náš streamující král. Náš král. Streamující král. Free Gamer. Free Gamer CZ. Twitch TV Free Gamer CZ, každý den live. Doufám, že bude hrát roleplay, jak začne streamovat. Takhle svítí Davídek váš, oblíbený. No. Kolaps s Free Gamerem. Dua. A jako poslední, ty sráči, já jsem to scháněla už hodně dlouho, tenhle první díl, protože já mám poslední díl, který nebyl ještě sfilmovaný. Pardon, který nebyl ještě sfilmovaný, tak mám knížku Prokleté dítě Harry Potter, ale neměla jsem ten první díl Kámen mudrců. Měli tam, fakt nekecám, to vám řekne i Davča, měli tam poslední dvě knížky. A já jsem si řekla, že musím toho Kámena mudrců prostě mít, i když to má dohromady... Přečte to třeba. Hej, tak to si děláte s promenutím prdel, pardon. A tady je škola čar a kouzel v Bradavicích, tady normálně mapa, co měl Harry Potter. Já se nedělám teďka prču. Oh, to si děláte srandu. Ona tam je začarovaný les. Ty krása. A jinak ta knížka má 334 stran. Ale koukejte, má tam je fakt v Bradavicích ta mapa, podle který šel Harry Potter. No to se děláte srandu. Umí třeba číst vůbec? Hej, ona je to... Ona je ta mapa ze zádu i ze předu. Oh, tak to je normálně... Ne, tak to ne! Prostě. Ne, tak to je tí, já nevím, co bych víc říct, ale tu půl. I ze předu? Poslouchejte. Jessie, která má ráda, když ji někdo vypravuje, Aně, která to měla stejně ráda, Ady, která tenhle příběh slyšela jako první. To se píše v té knížce. To má tak na 2 roky čtení. Takže jako to je úplně super, že ze zadní strany, z přední strany je mapa, podle které šel Harry Potter v té škole Bradavic. To je pecka. No a už tam není nic. A to by byl celý hal Teska. Takovej jednoduchý, prostý hal prostě. Kam, protože já tak krátký videa si ani nevyplatí, ne? Jste si ten hal užili z toho Teska a budu se někdy těšit u dalšího halu. Mám vás strašně moc ráda. Posílám vás u pozitivní energii. Ej, 3 vy polikte prdel už konečně, protože jste fakt ubohý a trapný a máte nudný životy a tak musíte řešit mě, Shopaholic Adel. Ale jestli si myslíte, že já se vás bojím, tak nebojím. Já si prostě jedu svoji tvorbu a pokud se někomu moje tvorba nelíbí, tak mě nesledujte. Proč mi dáváte odběr na YouTube? Proč mi dáváte sledování na TikToku? Proč mi dáváte follow na Instagramu? Nechápu vás, fakt nechápu. Některý prostě. Jinak děkuju všem, co se mnou upřímně fotěj. Děkuju rodičům, co začínají na mě měnit názor, jako myslím v dobrém. Vážím si to, mám všechny strašně moc ráda. Čau, do příštího videa, lásenky.